Je, Jerry jede vážně dost rychle. Budeme. To asi nebude jen tak ledajaký závod. Podívejte, kolik je tu fanoušků. Jerry, to není hezké říkat Bobimu, že je lenocho. Opatrně, Jerry. Ale ne. Jerry, budeme potřebovat pomoc. Do služby, Karle. Běž na to, super nákladňáku. Jerry a Bobby už jsou nedaleko, super nákladňáku. Podívej, tamhle jsou, ve vodě. Voda je z toho smetí celá znečištěná. Co s tím uděláš, super nákladňáku? Popelářské auto. Super nápad. Super nákladák se o to postará, Jerry. Perfektní nápad, super nákladáku. Funguje to. Vidíš, Bobby, neboj se. Super nákladák je tu. Měl bys být příště opatrnější, Jerry. Že chceš pomoct, Jerry? To je od tebe hezké, jenom... Možná bys to měl nechat na supernákladňákovi. Jerry! Jerry! Super nákladňáku! Rychle! Vydrž, Jerry! Jerry, chyť se! Rychle, super nákladňáku! Čas na SN 3000! Další skvěle odvedená práce, super nákladňáku. Podívej na to, Jerry. Máš vodní lyže. Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště.
Ahoj, kamarádi. Je, vy slavíte den svatého Patrika. Že je učíš tradiční irské tance. To je paráda. Raději bys jsi měl pospíšit, Karle. Ben a Gary dostali od Kerry úkol. Mají sehnat hrnec plný zlata a duhu z kartonu. Pomůžou jí ozdobit celou restauraci. Organizuje totiž ke dni svatého Patrika oslavu. Ale co se nestalo při cestě do restaurace? Raději jim vyjeď na pomoc. Říkáš, že to byl náš kamarád, kdo způsobil dopravní zácpu. Co s tím uděláš? Vypadá to, že máš nápad. Super vlak. Perfektní. Pojďme na věc. Teda, tobě to jezdí. Ale ne, Karle. To bylo těsně. Kam všichni jedete? Aha, to je fajn. Jenže supernákladák musí zasahovat. Díky, kamarádi. Uvidíme se u Kerry. To je ale nepořádek. Nestalo se vám nic, kamarádi? Super nákladňáku, musíš něco udělat. Magnet, to je chytré. Dávejte pozor, kamarádi. To bylo těsně. Raději si pospěšte, kamarádi. Kerry na vás celou dobu čeká. Pojď s námi taky do Kerryny restaurace. Ahoj, Kerry. To je krásná oslava. To je pěkné poděkování supernákladňákovi. Tak na viděnou zase příště.